toto, když jsem si listoval, že po 10 minutách toho učení a tohto textu, který je všechno autentický, to ty se ze svých poznámok, respektive ty chlapci, kteří vybírali tuto hru, takže to je všechno, nič tam není fabulované, všechno je jeho autentické. A on prostě, keď se zamýšlel nad světem, nad politikou, nad tím, jak to je, tak si robil poznámky a toto všechno jsem se musel naučit. A po 10 minutách, keď jsem si to čítal a učil se to, už jsem byl unavený. Tak jsem si nevěděl představit, jak toto já dokončím. A bylo to tak, že jsem si hovoril, že budem to hrát dovtedy, kým nespadnem zo stola. No a teďko, to se podíváme tady na kousek. Teď bude na Primě nový seriál, kde hrajete. Tchýně se jmenuje, čili slovenský svokra. To jsem chtěl dát najevo, jako že v tom taky trošku jedu. Ve slovenštině tady máme ukázku. To jsem se lekla. Já jsem myslela, že je tady nějaký sklad a že ty už si dávno natáhl bačkory. Co tu děláš? Právě jsem zjistil, že horiací letecký benzín nemohl rozstavit stolpy mrakodrap. Senilita útočí, co? Hraješ si s letadílkama? Robím seriózní vědecký výzkum. Podle všetkého si ty dvojičky Američania zostřelili sami. No a ten nový seriál, teda on není nový, ale v Česku bude nově. Vy jste ho dělali vlastně na Slovensku nebo točili, ale je to takový kombinovaný obsazení. Vyhovuje vám to? Kombinovaný obsazení? Já myslím, že tu tato situace v Československu bývalom i terajšom porozdělení je skoro každej rodině se něco stane, že jsou tam, že se jde do Čech na krstiny a na pohreb. Já za to nemůžem. Podarilo se to a ten film po celom světě, nastoupil jsem minule na takom souostrovi někde v Indonésii alebo kde. A tam ta letuška, která, jak jsem přicházel, se na mě usmívala. Dobrý večer, pane Labudo. Počkej, tak na který to bylo souostroví? Souostroví Maledivy. Vy jste byl na Maledivách a tam letuška? Ano. Tak to. Alebo Las Vegas. Išel jsem s známým vtedy jedným z populárním. Si oni to nepouštějí hodně v letadle? To naši krajani mají. Išli jsme po Las Vegas s Petrom Novotným, který teda v té době, kdy to bylo, tak byl jeden z populárních lidí v Československu. Uh-huh. A tak, no já jsem myslel, že tam všichni jeho lidé, a my jsme, že budu na něho kričat, mávat, a my jsme tak išli, potom Las Vegas, potom Strip hlavný, a tam někdo z uprostřed té ulice zakričal: Nazdar, Labudo! A já jsem tak jako ukazoval na toho Novotného. A spol! No, ale myslíte, že to je z té vesničky, to může být i z jiných filmů. Z vesničky, jo, tak vy jste hrál v tolika filmech a v řadě slavných filmů, že jo? A s Menclem jste dělal, nebo s režisérem Menclem jste dělal řadu filmů. No, vela. Čím myslíte, že to je, že si vás tak oblíbil? Vyhýbám se... nechcem zase za vás dotknout, ale... Co se blíží zase? No to, že ten směch trošku prezrádzat je tým, že existuje i peklo. No, vidí, jak to z vás vyskočilo. No a tomu ale to se... máte špatný svědomí možná. Protože to je čistá radost, co ze mě jde. Ale je tak jako prekomponovaná do toho výsledku, který trošku je... Nevím, no ale tak u toho pana Mencla, aby jsme to nepřerušili. No. Proč myslíte, že se vás oblíbil, že nejste pekelník? Tak já ne. Já vám to vysvětlím. Podle mě, že je to tak. Že televízia tým, čo vysiela aj zo športu, aj z oblasti krásy, alebo estetiky, alebo já nevím, že všetko, dává také typy, které jsou nedostihnutelné. Čo jen to dívče, které chcelo být modelkou, zjistí, jak dorastá, že jsou tam krajší dívčata. Zase ten športovce zjistí, že ten jeho idol, ten viac vyskočí. A já tím, ako já vyzerám, tak uspokojujem tuto
80% ľudstva. Že si povedia, no keď tento môže poskakovať v televízii a si ho aj všimnú ľudia, tak ešte mám nádej. Mám šanci. Dávam nádej. Dávate nádej. No tak, jestli myslíte, že takhle... Aspoň si to tak vysvětlu. Ta českoslovenština... Zůstala. Ta se sem absolutně hodí. Já jsem rád, že to i Prima pochopila, protože ona chcela původně, aby se to prehovorilo do češtiny, teda Slováci a tak. To by byla škoda, protože tak toto funguje. No, ne, ale svěřují se vám hlavně ženy asi, ne? Ne, ale i muži se mi svěřují. No, tak mužů to chápu, to je jedna z taktik. A jo, jo, to je taktika, to je pravda. No. Ty můžou říct cokoliv fakticky. Taktiky jsou různé, a, no teda melou páté přes deváté a všechno možné, jenom aby jako dostali ten cíl, co je zajímá. Chlapi. No, chlapi. No tak oni za to nemůžou, že jo? Já myslím taky možná. To mají možná... od Pána Boha. Ano, asi to tak bude. Od Pána Boha. A vy jste přitom udělala, jsem koukal, taky nějakou dokumentární knihu, o pornografii, že jo, jak ženy... Ne, to nebylo o pornografii úplně, ale to bylo tajemské sexuální fantazie švédských žen. A to bylo velmi zajímavé. Pardon, jakže to bylo o? Tajemné sexuální fantazie švédských žen. Českým ženám jsem se ještě nedostala fakticky, bohužel. Ale jestli mi o tom budou chtít napsat, tak můžou. A to vám psali ženy, jako to mě zaujalo, svoje sny... To jsem udělala takovou anonymní adresou e-mailovou, kam oni mohli psát a jako mohli teda si opatřit to konto, mohli tam, aby mě psali anonymně, rozumíte? Ano. Takže jsem jim jako rozstřídila to heslo a oni se tam mohli jako potom mi napsat, abych nevěděla, aby byli úplně chráněný, no právě. Tak. No. Takže mi tam psali všechno možné a bylo to velmi zajímavé a ta kniha fakticky vyšla taky. Češtině, mladé. No Antě. Právě. To takže, no. A v čem to bylo zajímavé? Bylo to zajímavé v tom, že jsou to takové věci, o kterých vlastně se tak veřejně nemluví a bylo v tom hodně, no tak, takový velmi, velmi intimní jako no, svědectví o tom, co si jako, jaký mají fantazie sexuální. No tak ty fantazie často vyplývají z nějakého neuspokojení, že jo? Nevím ani, ale no, bylo to takový zajímavý, bych řekla, no. Prostě jako nahlídat do života někoho, co o těch věcech fakticky se nikdy nemluví veřejně. Třeba na večeři s rodinou nikdo nezačne mluvit o tom, že jaký má tajemný sexuální fantazie. No může, ale je konec toho večírku s rodinou. No, to záleží na tom, jak ten večírek teda se vyvíjí, no ale... No, to... Velmi zřídka bych řekla. Velmi zřídka, většinou je to poslední rodinný večírek. Ano, přesně tak. A pak se říká, to je to, jak tam tatínek začal prasit. No, ale... přesně tak to bude. No. Mě zajímá, co se tady stalo, vlastně musím se vás zeptat na váš soukromý život zase, protože co se tady stalo od minula, co jsem tady byla, protože jsme mluvili o tom, jak teda muži pomáhají ženám. Pomáhají ženám. A to se mi nelíbilo, jak někomu musí pomáhat. Ale mě zajímá, stanoviska přece, ne, ne, no to, a mě zajímá, jestli, jak to u vás teda doma vypadá dneska. Jako tenkrát, nic se nezměnilo, tak dobrý. No, máme mladěnkej vztah, ale... No ne, tam taky jsme se rozcházeli názorově, že jo? Myslím. Nebo lépe řečeno, vaše představa o tom pomáhání. Ano, to záleží na tom, jak si pomáhají. No ne, a proč vás vaše představa teda, jak si pomáhají manžele? Já myslím, že si mají pomáhat jako ve všem a hodně Já ti pomůžu s tím košem, poneseme ho spolu. No, anebo tak třeba... Přeneseme moji jaktovku do pokoje. Tak si můžou pomáhat, anebo třeba takhle, no ty chceš odjet na týden na dovolenou, tak já ti koupím lístek. Tomu vůbec nerozumím. Ty chceš jet na dovolenou, tak já ti koupím lístek. No to je přece pomoc. Jako to se pomáhá, tak se ty... Já vím, ale když neví třeba, kam chci jet na dovolenou a kdy, tak teďko, jak to budeme vyřizovat. Taky to tak můžete jí dát na to inspiraci třeba ale jo, ale koupit to, jí zajezd. Ale to není problém, no, to není problém. Tak já myslím, že se takhle musí pomáhat a jako se takhle hodně si fandit navzájem a pomáhat si a inspirovat se. No ne, ale víte, jaká je česká představa, ta zastaralá je často, že ten muž doma furt něco opravuje, přitlouká.
že to někde šroubuje a ta žena peče, smaží, vaří, suší. No, ale to vlastně všechno, co dělá pračka a trouba, tak dělá ona. Ano. A všechno, co dělá vrtačka, to dělá on. A ty nástroje nahrazuje ten chlap, nebo má ty stroje a dělá s tím bordel po bytě. Hodně čte noviny. A pak čte noviny a dávají k tomu nějaký své dojmy. Mm. Ale hlavně, oni se často ptají, pomáháte, že někdo má myslí tohleto, jestli přibijete nějaký spadlej tohle, nebo opravíte stoupačku, nebo ne, nevím ale co. To taky vlastně degraduje na toho muže, aby on byl jako takový asistent v domově. Ne? Aby no, to je nepřijatelný. Ne, myslím, že asistent by neměl být. Ne, ale myslím, tak si zavolám řemeslníka, ne? No tak no. A když na to nemám, no tak počká stoupačka. A s jídlem, jak to bude potom? Co s jídlem? No s jídlem. No dáme jídlo, ne? No když ona řekne, že taky chce počkat s tím jídlem, koho zavolá? No ale to, že ona řekne, že chce počkat s tím jídlem, to jako u nás záleží jenom, kdo to řekne. U nás není definovaný, kdo tam rozhoduje o tom, myslím, že počkáme. Já myslím, že ty ženský tady moc vaří a že jsou trošku moc málo v politice. A jelikož jsou no ty volby, tak myslím, že se mají kroužkovat ženy, ne? Aby šly všechny teda do politiky, aby muži potom mohli vařit. Ale proč by muži... No a řekněte mi, jste vzácný host, protože žijete ve Švédsku, my tady ty recepty z toho světa tak lapáme. Je tady něco, co byste doporučila, co Švédové určitě dělají líp než Češi a měli bychom se to od nich učit? Bez ohledu na to, v jaký oblasti. Oh, ježišmarja, co dělají Švédi líp než Češi? Třeba politice, když jsme u těch voleb. Politika, do politiky moc nejsem a nejsem si úplně jistá. No ale samozřejmě no to, počet žen vlastně v parlamentu má být větší. Ve Švédsku je to mnohem větší emancipace, takže těch žen je tam víc a dělají politiku a myslím, že to tak má být, že má to být na 50%, ano. A ne takhle 99% mužů a 1% žen. Já myslím, že to je chyba. Tak to nebude 99, ale bude to, máte pravdu, jich tam málo. 95 možná, nebo 90. Jich tam málo. Jich tam málo, no. No a je třeba, to... že byste šla do české politiky, o tom neuvažujete? Nevím, já jsem uvažovala to jít do švédské politiky, ale taky si myslím, že na to se, nevím, možná ještě za 10 let tak. Tak jo. Možná přijdu do české politiky taky nakonec. Musím... Prosím vás, vy jste taky zmínila, to ještě mě zaujalo, že žena dneska v 50 je něco jiného než před 20, 30 lety. No definitivně, mě bude 50 za půl roku a říkám si takhle, že vůbec jako k tomu nechci to jako k sobě jako... brát, že mi bude 50, protože to je takový věk. To nemusíte, ono to přijde samo. Já vím, že to přijde samo a proti věku není žádný lék, jak říká máma, ale říkám si takhle, že jako když babičce bylo 50, tak opravdu byla babička, jako nějak tak v tom věku byla, tak už jako byla stará osoba, ale my teda jsme narozeni v 60. letech, my to jako nějak vůbec nebereme vážně a děláme si, co chceme a vůbec se o ten věk jako nezajímáme. Ano, to je pravda. Protože jsme jiná generace v něčem. No, taky my jsme 50 je nový 30, jak se říká. Nových 30. Nových malinko 30. Slabších teda, ale nových. Malinko slabších, ale úplně definitivně nových. V každém případě to není nových 60. Nových 30. Nových 30, myslím tak. Čili myslíte si, že ta žena dneska může začít? Dneska jsem právě slyšela o té ruské zpěvačce Alla Pugačova, co jí, já myslím, jí 67 nebo nějak tak a má teďka, naměli si surogatní matku a teďka má se svým milencem, který asi o 30 let mladší, mají děti teďka, mimina. Mají mimina, jako, který jim nosila, ale jiná matka, jiná že? Matka jim nosila, ale stejně tahle ta babička vlastně víceméně teďka je jako novou matkou. To je vlastně matkou. Taky pokrok, a všechno že... tohle to, no, jsou pokroky, takže... Že člověk může přijít doma a říct, hele, naše nový dítě. No, no, tak. Ale ten věk dříve bych řekla tak, že jsme se mnohem víc podřizovali věku. Uh-huh. A jako tak ty fázy života, že jsme se na ně dívali, takže jo, no, tak jsem děti odrostly, teďka jsem starý člověk, penzista, sedím tam v parku, krmím ptáky a už život skončil. Ale to absolutně my, co jsme narození v 60. letech, tak se na to nedíváme. No a nebudeme tak, to akceptovat. No ne, ale ona taky se změnila. Lékařská věda a všechno, že jo, čím no ono to má taky. A životní styl, takže ono to má taky tenhle vliv, že oni ty lidi byli co skutečně... Co se životem zbývá 50 let? Člověk se má nudit? Sedět v parku? No ne, kolik spíte hodin teda? Jo, no já nevím, ale já to samozřejmě ne každou noc, ale tak spím asi v průměru 6-7 hodin. Jo, tak to jde. Čili vy, když se vrátíte ráno z toho tancování, tak se pak vyspíte. Aspoň chvilku. 6-7 hodin. No, já tak. Někdy. No, tak krásně. A pan manžel tančí s váma teda tam?
No, ne vždycky, někdy tančí sám taky, ale... No takhle, on si tančí v koutě sám a vy zatím... On si někam odtancuje a já si pak tančím někde jinde. Ne, mě všechno možný baví. Fakticky já mám život ráda, mě baví chodit do přírody, mě baví chodit do klubu, mě baví jezdit po světě, fakticky velmi ráda cestuju. Taky fakticky docela ráda peču a vařím, ale ne tak často teďka. Už mě to omezilo, protože jsem vlastně máma 25 let, takže tohle stát v kuchyni, to už není jako můj největší zájem. Už jste se toho nabažila. Už jsem se toho nabažila hodně. Psát knihy, dělat rozhovory s lidma, mě baví plno věcí. Počkejte, kolikátá je to knížka? Ale i s těma švédskýma, myslím. Já jsem fakticky, to stojí ve Wikipedii, ale já si to nepamatuju, já jsem možná taky 45. Knížka. Knížka, no. Ano. A dětí máte? 5. 5. Mm. Čili jde to. Jde to, no. Když to otevřeme, tak tady ještě máme tabletku. Ano. Na desinfekci vody. A co to je, tabletka? Desinfekce vody. Desinfekce vody. No a u vás, když si to někdo objedná, tak vy s ním takhle jedete? Samozřejmě máme instruktory, ty s váma vyjedou a všechno vás to učí. Čili jste pořád se mnou takhle? Ano, ano. Když jste mi udělá nějak blbě nebo něco? No, když se vám udělá, z čeho by se vám dělalo blbě? No tak mě se dělá blbě samovolně, hele, jako. Tak to dostal chřipku z ničeho nic. Tak to odpískáte, my vás odvezeme. Jako zařídíte to, samozřejmě, čili nejsem nějak ohrožený. Ne, nejste vůbec. No a já si můžu vybrat, jaký kategorie, jako přežívání. No samozřejmě budete muset napřed přijít na jedničku. Jednička je jako to základní. To je takový lehčí, no, to je ten základní. To je asi tohle, ne? Takový keci nad tou kasičkou. Máte sebou spacák a 3 věci, takže jídlo a vodu. Spacák a 3 věci. Jídlo? No tak říkám spacák, jídlo a vodu. Vodu. Dohromady. A ty dvojce už ten spacák třeba nemáte. Aha, to ubejvá. Máte už jenom nůž. Aha, a v trojce? Tam už mám jenom nůž. Tam už máte. No a tam se už zdokonalujete, je tam, jak se třeba brodí, hodíme vás do vody. A třeba kdybychom chtěli jet s paní Janouchovou spolu? Není absolutně problém. Pro takovýhle přežívání? Není problém. I s panem Labudou? No, samozřejmě. On byl jedničku jenom. No tak. No já jsem mám svý zkušenosti, že spíš zdají mladší než starší. Zdají? No. Jakože řeknou, že to dneska ta generace těch lidí, to je obchodní domy, tablety, počítače, no, různý já. Všechno. Taky ještě? Už jo. Jak už? Ještě. Ještě. No. Takže jako... A vy nejste tablety, počítače? No, tak je to samozřejmě potřeba k podnikání, no, k žití, no, ale no. Oni se ty mladí lidi třeba přijde... Nikdy se nedostanou nějak. Tady mám zvířátka ještě, aby jsme měli pocity přírody. Je dobrý maso. No a no, aby jsme byli jako v přírodě. No a teď bude večer jako instruktor, co? No večer, vždycky si musíte... No ne, abych mu řekl, teď asi jdi pryč, instruktore, ne? Nebo kde budeme bydlet, nebo? V přírodě, tadyhle na místě si lehneme, můžeme vyspat, rozděláme si oheň. Já vím, ale jak... No, tak ale já bych tu chtěl být sám, když mám přežívat. No samozřejmě, když pak už jdete na ty delší kategorie, tak tam no. Už budete sám. No, ale zase by se mi něco nestalo, tak bych ale chtěl, aby se byl někde. Co by se vám stalo? Co by, jako zase, když chcete přiživovat sám, tak si můžete sám zajet do lesa a být tam sám. To je, no tak proč bych to, vám volal, že si chci udělat zážitek přežívání, že jo? No, abyste se naučil určitý věci. No dobře. Jak se třeba, když se ztratíte, jak se dostanete, když se třeba ztratíte, no. Opravdu nemáte mapu, nemáte nic, musíte se, jak, no. Se, jak se třeba dostanete? Mně se to ještě nikdy nestalo. Když se vám to stane? No já myslím, že se mi to nikdy nestane. No možný to je. Protože já mám vždycky s sebou mobil, kde mám mapy. No, mobil, když není signál, máte vymbitý mobil. To se mi nikdy nestane. No. Spadnete do vody. Já mám náhradní baterii. Vodotěsnej mobil. Dobře. Vodotěsný mobil. No, s futrálem na vodu. Pár jsem takových zažil. Nebo si dáte do prezervativu. Vy jste takový protivědě trošku, ne? Ne, to no, samozřejmě, že ne. Samozřejmě, no. Že ne. No, ale a to byste taky spolu leželi teda tam. No. No, já bych chtěl být sám, abyste byl někde, kdybych se měl udělat. No, tak jako lehnu kousek dál, samozřejmě, jo. To problém není. To není problém, bych... začne pršet. Zeptáte se, jak daleko třeba, abych se ještě dal. Jo, začne pršet, už mi začnete budit, že na vás prší. No tak bude, když máme přežívání, tak a co byste dělali, kdyby na mě začalo pršet? No. Nic, posadil k vás v ohni a nespalo by se. Nespalo by se? Jako, že by na mě pršelo v sedě teda, nebo? No tak je to lepší spršet v sedě, než když si lehnete a prší na vás leže, ne? Jo, čili prší máte... a vy byste nějak si sedni, pitomče. rozdělal by se víc oheň, jo.
vlastně v té KPZC ještě svíčka. Pojď s tou krabičkou, dělejte, hele. To mě nebaví, ta krabička, protože to je takový, já vím, to se říká, to je krabička poslední záchrany, nebo ano, co? Samozřejmě. No, dobře, a tak já to bral jako velkoryse, že přijedu, taky si ulovím rybu. Ulovil byste mě v té jedničce? No samozřejmě. Jo. Samozřejmě, ale jako přírodně, bez prutu. No přírodně, bez prutu. Jako čapájev normálně. Jo, takhle. No tak. Struha, ale takhle ulovíte, jako, no, to jo. No jako jestli chcete s prutem, to já si můžu mít prut, rádio jako, a karimatku, ale... Vidíte v tom prut snad někde? Ne, ale že no, to, vidíte. Ne, no. Jo, je tady někde háček a jo, je tady i vlasec, i háček. Jo, čili na vlasec, no. Na vlasec, a teďko by byste měli osmahnul tu rybu, nebo jak bychom to udělali? No, byste si ji opekl, vykuchal, opekl tu rybičku. Já byste na mě koukal, říkal, otoč to, osmahni no, to z druhé strany. Ne, a jak dlouho to trvá, ten takový pobyt? Většinou od pátka do neděle, ale když děláme třeba firemní teamlingové akce, tak si to třeba firma objedná na týden. Takže oni týden no, takhle, oni se stmelujou jako, no, že jo? No, spíš mi připadá, že se majitel firmy chce zbavit zaměstnanců někdy, že jim to neřekne. A naopak zmocnit některých sekretářek. No, tak si přijdu někdy s dešničkem, tak... Jo, tam přijde s paraplíčkem jo, samozřejmě. Do lesa. Jo. Uh-huh. Se mi taky stalo, že jedna firma přijela, proběhl kurz a majitel pak chtěl vypracovat psychologický posudek na zaměstnance, tak jsme to vypracovali, kdo se choval dobře, kdo špatně, nebo jak si tím kurzem prošli a jestli spolupracovali. A pak jsem se optal, tak na co jste to chtěl ten posudek? A on říkal, no ty, který prostě byli v tom dobrý, takhle, tak ty firmy vyhodím a nechám si ty blbce, aby mi nebohrozilo vedení firmy. Jo, takhle. To je takový český výběr. No. Prosím, já se mě zaujalo, že vy jsme to Ibrahim? Ano, ano. Příjmení? Ano, já mám Araba otce a matku mám Češku. Aha, já jsem si právě říkal, že to je zajímavý jméno. No tak to byste měl vlastně s tím mít dobrý zkušenosti. Proč myslíte? No beduíni v poušti no, a tak. Taky mají počítač. No to vím, ale... To vím, ale že byste mohl mít v rámci tradice, nebo prostě... Co bych tam měl mít? No tu dobrou zkušenost, tak převíz přes hory, přes poušť. No samozřejmě. No. To je v genech prý, no. No. No a tak taháte KPZ-ku, nic speciálního nemáme, že jo? No a co na to potřebujete? Všechno jste přišel, zbyla vám v kapce tadyhle to. No ne, já jsem si přestal i bez toho. Jo, bez toho? Tak samozřejmě. Bez toho? Co já takovýhle hnusárničky kovový nějaký? No bez toho zrcátko. Že jsme sami dva v lese a teď vy třeba ulovíte zvěř? Přírodním způsobem, no, nějakým lukem, zase, no, který si to uděláme z prutu. No, se hodně díváte do toho Bergera na ty kurzy přežití nějak, nebo to je z televize. Ne, no, to mi tak napadá. A ještě jsem no, si právě říkal. Buďme rádi, že, jako může, že jsme i vegetariáni, že jíme, spíš člověk sní ty pampelišky a ty kopřivy, se jde takzvaně pás, než něco ulovit, jo. Protože na ulovit no, člověk... No jak kdo? No tak jak si vy se hned jako pase, tedy jste hladové, jo? No asi budu tak... No já jdu spíš lovit teda. Lovit. Uh-huh. Máte čím, když mu? No já jdu většinou se stáhnu k osídlení nějakýmu. Jo takhle. No to je taky dobrý, no ale fakt se vám může stát, že nikde ani živáček. Ne, to jsem si právě myslel, že jsme spolu někde takhle, no nikde ano, ani živáček. Ano, samozřejmě. A teď, jako by řeknete, tak se dívej. Když seš takhle úplně sám, musíš si chytit rybu. Ano. Chytá se tak, že ponoříš ruku do řeky, děláš čapájo. Nebo si uděláš luk, natáhneš provázek, ten si vyrobí zlíka. No samozřejmě, samozřejmě. Vezmeš klacek, ten stáhneš tím, šíp si uděláš tady z nějakého bodláku a bang ho. Jako v těch, no. Trefíš prase a... Samozřejmě, problém tady ty zvěře je dost málo, to byste musel tak do zoologický. Prosím, divoký. No, že bychom z tohle hráli v zoologický, to by asi nebylo asi dobrý. Myslím, že by pro nás přišli brzo. No my samozřejmě, tady, samozřejmě. Tady jenom přežíváme u slonů, ne, ale... Ne, ne, ne. O pan Ibrahim chtěl ke slonům, tak jsme sem zahrali. Ne, tak jako samozřejmě, jak říkám, pak se to stupňuje ty levely a... Na poslední level teda. No, poslední level je v zimě, no. Jenom s nožem. Jenom s nožem, v zimě. Že s ní se udělá záhra. No, tam ani vy nepřijdete, to už jde ten člověk sám, ne? Díka, potřebuješ, vem si nůž. Vem si nůž. A venku je minus 20, měj se. No ale už vlastně ví, jak si ten voheň rozdělat, už ví, jak si udělat záhrab, jak si lehnout. Záhrab? Záhrab ve sněhu.
Zahrabete se do sněhu. No to vím, jak se zahrabu někdy dokonce. Ale pod sebe něco si musíte taky naházet. Co? Abyste ne... Klacky, na to si dáte suchý listí jehličí, na to si lehnete. No pozor, jako v pořádných horách klestí jehličí už není, když... No tak to už... Uvíznu večer v 5 hodin, takže bych si řekl, a nějak umrzám, takže rychle proklestí. Necítím nohy, čili proklestí. No, samozřejmě, no. Padnu vysílený, no a teď záhrab. Záhrab. No a to mě dělá sám ten sníh, že jo. No tak vy nesmíte ležet nad povrchem. Musíte se zahrabat, aby největší zima je z větru. No. Když to na vás nefouká, tak tam je už ten větší rozdíl. Tam už je to lepší. Už je to tam lepší. Takže samozřejmě. Někde, kde, no jako, když to je planina, kde zrovna uvíznu. Tak se prostě někam schovat musíte. Nějaký dolíček si najít. Není. Není. Čili finálovka. Finálovka. Musíte to přežít. No musím, mám mobil pro nejhorší, ne? No samozřejmě, no, takže zavolám a řeknu, hele, tak to nevyšlo a pojďte mě hodit domů. Kde jste?